Dámy a pánové, holky a kluci, vážení diváci. Vítáme vás u prvního natáčení videa, který se jmenuje Podcast, Vodkaz. Jo, a to je přesně ono. Takže vítejte u našeho prvního podcastu, který se nazývá PUP, a to znamená Petr Ondruš, Ondra Pála. Vzhledem k tomu, že Ondra neví, co to je podcast, já jsem to donedávna taky nevěděl, tak vysvětlíme. Ondro, podcast je prosím tě to samé, co třeba video, ale bez obrazu. To znamená, video bez obrazu, jo. Video bez obrazu. Tak to znamená, oni nás slyšejí, ale oni nás nevidějí. A proč neřekli, že má rádio, ty obrazují podcast? Víš, to mě nenapadlo. To nechápu, tak jsou debilní. OK, no tak jenom, aby si pochopil, proč děláme podcast, tak ho děláme, protože moje děti, nějaký youtubeři a hlavně hipstři říkali, že teď prostě frčí podcast a nefrčí video. Aha. No, takže prostě se musíme tady já bych strašně rád frčel, takže si můžu. Tak proto jsme tady a můžeš začít. Tak já děkuju, tak dáme a pánové, nás vítáme. Já bych chtěl představit mého kolegu Petra Pína Ondruše. Děkuju. Je to můj kamarád, je to plavec, je to sportovec, je to bývalý sportovec možná, tak jako něco tak jako na půl. Je to dobrý člověk, je to spolehlivý otec, je to dobrý houbař, bezchybný saunér, a řekl bych i stand-up komik, ale on se to občas neuvědomuje, že kolikrát chce být vážný, ale dělá stand-up. No, no tak to máš sice pravdu, zase na druhou stranu aspoň jsem nebyl na Barandově a neměl jsem pořád vole s Pálou v ringu, ale OK. Představíme pana Pálu, tak pan Pála... Je to tak. Prosím? Pan, je to tak, že pan Pála. Pála je pan Pála. Bývalý boxer. Nedávno vyhrál teda republiku, náhodou vyhrál republiku po 5letý pauze, rozhodl se, že se vrátí. A, tady slyšíte a... tu kontroverzi, jako jo. No jasně. Bývalý boxer nedávno vyhrál republiku, jo. Tady možná neví sám, co povídá. No, prostě ale, si měl 5 let pauzu a pak se řekl, že vymlátíš ty mladý kluky, chudáky, který neviděli. No, je to tak. No, ono to bylo trochu jinak, jo, protože oni byli hodně mladí. Že jo, oni měli respekt z těch starších, takže kolikrát, oni to lidi nevědí, ale ono v tom ruchu, v té Lucerně, tam nebylo třeba slyšet, že třeba ten jeden mladý kluk říká, pane Pála, budu dávat levou, já děkuju. Jo, v tom ruchu, to je to zařízení, to říkal ten náš zvukař, ruch, to vím, to si pamatuju. Ruch? Ano, říká v tom ruchu. No dobře, takže pan Pála je teda současný nadějný boxer a shodou okolností teda jsme spolu nějakým způsobem začali spolupracovat víc, vzhledem k tomu, že jsme se nedávno viděli na základní škole ještě, kde jsme spolu plavali. Tak jsme se teďka potkali a řekli jsme si, že spolu založíme společnost PUP. Přesně, a kancelář budeme mít v Karlových Varech v jednom hotelu. Je to náhoda, ale tak to mi vyšlo prostě. No a abych se vrátil k té základce, pamatuješ si to vůbec? Tak jako pamatuju si to, protože... Víš, kdo jsem? Jo, co pamatuju, si nás měl na češtinu. Ale samozřejmě naštěvali jsme základní školu sportovní, měli jsme zaměření plavání, no a bylo tam spoustu příběhů, znám jako spoustu vlastně společných spolužáků. Já abych samozřejmě pro ty, který to nevědí, ono to je evidentní na první pohled, jo. Takže Petr je asi o 16 let starší, jsme se trošku minuli. Já myslím ale... na první pohled, že jsme závodně plavali. Ne, jsme se o pár let minuli, ale některý profesory jsme měli, nebo učitele, nebo jak se to jmenovalo tenkrát. No, učitele. Soudruhy. Tak jsme měli stejný, jo. Ale ta základka jako nás trošku prolomila. Poznamenala. No. Mě teda ne, tebe určitě. Já si stejně myslím, že škola, která tě nejvíc v životě ovlivní, je základní. Co se o tom myslíš? Myslíš, že střední, vejška, nebo já si myslím, že základka. Ale já si myslím taky určitě, že základka, protože já jsem vyrůstal na Vinohradech a tam to bylo skoro jako v tom starém Brně, jak jsem to nedávno slyšel v tom pořadu. Jo, hele, já to mám úplně stejně. Já jsem lítal po dvorcích, kde jsme se krosili s jinýma lidma a s lidma tmavý bletě a podobně. Jako na kole, že jo? A to... No ne, krosky. No taky, samozřejmě, taky fotbal, krosu. Všechno. Když nebyl balon, tak jsme hráli plechovkou, to je snad jasný, že jo? Takže klasický vinohradský fotbal. Že něčím jiným. To se taky stalo občas, že jo, na Vinohradech. Ale tak co už, no. No hele, tak pojďme lidem představit, co vlastně plánujeme s nějakýma mladýma klukama. Jak jsme nedávno dělali to soustředění pod University of Real Fighters, tak co to vlastně je? University of Real Fighters je taková skupina, kterou jsme taky mimo jiný založili my dva.
A chceme se starat prostřednictvím vlastně spolupráce několika lidí, o mladý kluky, o naděje. Jak to uvedl na pravou míru, jo? Petr by se rád staral o mladý kluky, jak se rád staral o mladý holky. Tak jenom, že to takhle máme rozdělený. Já myslím, že i podle oblečení si toho lidi všimnou, že on je nahnutý trochu na jinou stranu, ale to, v pohodě. Ano, ano, to je pravda. To si všimnou rozhodně. Pokud tě neoblíká moje žena, tak jo. No tak, abych se k tomu vrátil, tak chceme se starat o mladý kluky a ukazovat jim, předávat jim, ne, máš pravdu, i holky, a předávat jim naše zkušenosti, které jsme načerpali nejenom teda z plavání, ale i během všech zápasů. A je fakt, že teďka v téhle době je strašně moderní být populární. Dřív mě se nikdo neptal, jako, co budeš dělat, jestli chceš tenhle zápas nebo tenhle zápas, chceš tady tohle sponzora, nebo pojedeš Mercedesem, nebo Karosou. Nikdo se mi na to neptal, prostě tady ty debile si sedí do Karosy, vole, nebo tady sedí na vlak a jej do Vroclavy. A ve Vroclavě si tě vyzvednou, tam budeš zápasy, dostaneš za to 50 korun a půjdeš zpátky. V dnešní době je to trošku jinak a my se snažíme ty kluky udržet trošku na úzdě, aby nezvlčeli a neměli takový tendence trošku zneužívat té dnešní doby a aby šla ta fyzická práce trošku stranou. Takže snažíme se jim předávat naše zkušenosti a držet je na úzdě, co se týče té hlavy. Ale jak jsi říkal, jako v dnešní době to je jinak. A tím chci říct, že si myslím, že to je úplně špatně. Jo? Že oni mají tu startovní čáru trošku někde jinde. To není, ale musí umět s tím naložit. Že? Protože uznej, že kdybychom my měli ty možnosti, tak to využijeme rádi. No jasně, ale furt my jsme jako makali. Že? Já dneska vidím na těch lidech, že když se o někom víc mluví, tak on řekne, no tak dobrý, tak mám asi talent, jsem dobrý. Jako souhlasím s tebou, a nemusím tolik makat. Že dneska je víc trend, jako než co dělám a jak u toho vypadám. No jistě, to samozřejmě se nedivím, že jo? Jo, jsem se řídil lidsky. Jo, teď pro lidi, kteří to teď poslouchají a nevidějí obraz, tak Petr si prohrábnul svých 7 vlasů. Tak je. No, ježíš, teď jsem si vzpomněl na něco, na to nevidím. To až později jestli. Ne, takže určitě chceme pomoct těm mladým sportovcům, protože víme, že ty začátky jsou těžký a my chceme pomoct a samozřejmě potom, aby měli lepší výsledky a když budou mít opravdu ty vrcholové výsledky, tak už taky z toho třeba i budeme mít něco a podobně, ale ta prvotní jako radost. Ano, samozřejmě. Samozřejmě ta prvotní invence naše, aby jsme pomáhali těm mladým klukům třeba na tom soustředění. Můžeme popsat to soustředění, který začalo, co tam bylo, jak probíhalo? Můžeme. Já bych ještě k tomuhle navázal na to, než se na to vrhneme, tak jedná se o to, že ty kluci vlastně některý třeba pracují v noci, neumějí si s tím nějak poradit, tak teďka se snažíme schánět někomu partnery, aby nemuseli třeba pracovat v noci, aby věděli, jak se mají chovat na tréninku nebo jak se mají chovat v zápase, když jim třeba, já nevím, doma máma v noci na ně řve nebo je mlátí, jo, tak to jsou takové věci, které ty lidi nebo ty mladí kluci neumějí s tím ještě zacházet s těmahle situacema, tak my se snažíme jim být takovýma náhradníma otcema, nebo jak to můžu říct. To bylo hodně familiární. No. takže tohle je jedna z těch věcí, že se snažíme těm lidem fakt jako pomoct a ukázat jim, jako jak trénovat a sportovat lehčeji. Tak pojďme hned k tomu soustředění, protože tam, co se nám podařilo, jaký prostor se nám podařilo sehnat, co jsme tam dělali? Hele, soustředění, asi jestli nevíte, tak probíhalo na Fakultě tělesné výchovy a sportu, kde jsme měli možnost na tom nádvoříčku si tam postavit klec. A pozvali jsme zhruba tak 50-60 lidí, 30, co měli zájem opravdu se s náma nějakým způsobem zdokonalovat. A zhruba 20 bylo už profesionálních či amatérských jako hvězd, šampionů, včetně Jiřího Procházky a Michala Martinka a Melouna Petráška a takovýhle hvězdy. Pak tam přijeli Poláci vlastně nakonec, Machmuradov, Petr Kníže. Fakt se tam jako... Pak tam nakonec přijali Poláci, Petr Kníže a Muradov. V pohodě, tak jako jsem rád, že Petr uvedl na pravou míru jejich národnost. Ne, tak když se furt mluví o tom, jestli to je Uzbek nebo něco, tak je to konečně je to Polák. Je to Polák. Lešek. Lešek Kníže.
No a tam to takhle začalo, takže jsme si tam trénovali, jsme předávali jsme naše zkušenosti, předávali jsme zkušenosti těch šampionů a vlastně bylo to celý pod vedením American Top Teamu a kluků ze Záhřebu, který vlastně studovali v American Top Teamu v Miami a mají takový know-how na to, jak vlastně to učit, aby jsme to dobře chápali. Mně samotnému to hrozně vyhovuje, trénuju pod nima vlastně 3 roky a není to skoro vidět, takže to evidentně to funguje. Jo, já jsem taky byl rád, protože musím se přiznat, že vlastně to byla jedna z mých prvních zkušeností s MMA, to soustředění, protože já jsem, že jo, čistokrevný boxer, tak tam jsem se snažil jsem se naučit nějaký kombinace a bylo to zajímavý na zem, chytat nohy a tak dále. No ale ten striking je trošku jako jiný, přece jenom jakoby ten boxing v MMA je maličko jiný, jo, třeba se to chytá docela dobře, protože nevím, jak je to možný, ale máš na to docela talent, ale ten striking je trošičku jiný, je to maličko rozdíl v těžišti, jo, více tam přináší ta váha, i se boxuje ve obrácených gardech, přeskakuje se, přechází se, mění se ty úhly. Viděl jsem, že hodně boxerů s tím taky pracuje už, ale není to standardní. Nevím, musím říct, že tuhle tu radu jsem si dal hodně k srdci, to přenášení váhy a od té doby furt vozím v autě. Nosím ji na tréninky a všude, snažím se ji přenášet, jak můžu. No. Zatím jako výsledky se nedostavily, ale říkal si vytrvat, takže pořád jsem jezdí v autě. Tak to je dobře. No, každopádně, aby jsme se vrátili k tomu soustředění, tak samozřejmě plánujeme další, takže v létě teďka se můžete těšit na další soustředění, kdy a kde se přesně dozvíte. To by mělo být na nějakých našich sociálních sítích, pokud se Ondra dozví, co to jsou sociální sítě. A potřebujeme to vidět včas, aby jsme včas bukovali ty letenky. Je to se ne, to se ještě neříkám. Nemusel na ty sociální sítě. Tak, co bychom s nima dál probrali? No hele, jo, počkej, ty mi řekni, jaký to vlastně bylo, ty asi takhle odskočit od plné přípravy, vlastně jak jsme zahajovali první gala večer, tak mezi tím ty jsi si odskočil jsi si vlastně vyhrát mistrovství republiky. Je to tak, no hele, já jsem měl... Jak to stíl, jako upřímně, jak to stíl? No já protože, to myslím úplně vážně, fakt jsem se potkával, protože já jsem jako pracoval, já nevím, 16-17 hodin denně, já, manželka, celý tým vlastně, včetně tebe jsem tam taky občas viděl zhruba 14 hodin, tak mi vůbec nejde do hlavy, jako když vím, kolik já času potřebuji na přípravu, jak to jako dal, protože to jako nebyla to prdel. Musím říct, že každý den jsem musel zvládnout nějaký trénink, do toho, jak říkáš, přípravu gala večer I Am Fighter, přípravu naší reality show, do toho jsem mimo jiné ještě hrdým otcem, takže jsem se musel starat o toho mýho malýho smraďocha, takže jako bylo to strašně náročný, chýlem a fakt to byl masakr, ale mě to bavilo, protože já jsem se dostal poprvé v životě do té fáze, kdy jsem nemusel, ale jsem chtěl. Já už jsem se, když jsem měl ty titulový zápasy v boxu, tak už jsem byl v takovým nějakým přepnutým režimu, kdy člověk jako musel a cítil jsem, že musím na ty tréninky. No a teď jsem na ten trénink šel jenom proto, že jsem chtěl. Strašně mi v tom pomohl trenér Míťa Soukup a Roman Gomola, který mi pomohli s přípravou. A to byl obrovský rozdíl, že já na každý trénink šel s radostí, že tam chci jít. Proto jsem tam vždycky šel s dobrou náladou a bylo to fajn. Samozřejmě mělo to jiný úskalí. Ano, mělo to jiný úskalí, že třeba když bylo v naší reality show rozdělování k borců k jednotlivým trenérům, tak jsem vypadal... Jsi viděl Míťu. Jo, to taky, no ale hlavně můj ksich byl posetej monoklama čím vším, protože jsem zrovna byl v té závěrečné fázi před republikou, takže i takovýhle aspekty to mělo. No. Hele, reality show necháme na jindy, pojďme se říct, vlastně, co to vzniklo, to I'm Fighter nebo EIF jako takový. Ten gala večer, vlastně, jak jsme dělali, já nevím jak pro tebe, ale pro mě to byla úplná změna oproti tomu, že jsem byl zvyklý jako fightovat a najednou jsem byl v roli vlastně promotéra a matchmakera a runnera, nosiče různých vodonoše a nosiče, já nevím, dresů. Objednávali jsme vlastně spolu oblečení, objednávali jsme catering a takovýhle věci.
Já nevím, jak ty jsi to bral, ale pro mě to bylo jako šílená změna, úplně jsem žasnul, tyjo, že prostě to je fakt jako šílený práce. Tyjo. Je to nesmysl, jako musím říct, že v první řadě oba dva dneska víme, že obrovská zkušenost, ale když jsme pár hodin před zápasem zjistili, že jsme nechali blbě uší drezy, blbě uší trenky. A já jsem, nevím o číslo, no, co jde, viď. A já jsem do dvou do rána jezdil po Praze, abych od všech burců, který už je, abych to přešel přesně. Aby jsme to vzali, takže jsem luštil adresy, teď kdo vlastně spí, kdo nespí, aby mi zvednul telefon, aby mi vůbec dal ten dres, což chápu, že prostě v jednu ráno asi před zápasem většinou člověk spí, a zaplať pánbu se nám to podařilo vybrat, pak jsme to naložili do auta, odvedl se to do Písku, kde to přešijou zpátky, takže takových věcí bylo nesmysl. A víš sám, musíme si šánu dosvědomit, že jsme strašně věcí posrali. To jako... Jo, tak určitě. Na to jsme dobrý, ale to jsme dostali. Jo, každopádně, na to jsme dobrý. Jako... Třeba nejlepší byla podle mě na gala večeru fotostěna. Patrší. Jo, to byla... jsme dobře, moc jim neviděl. Ta byla skvělá. A... Stěna, co svět neviděl. Jo. Asi lidi, co dojí, o čase bavíme, tak bylo asi dvě hodiny do začátku gala večera. Máme tam tu fotostěnu, tak jsme se na sebe tak asi tři lidi podívali. Ty jsi to dělal, ne, já to dělal, ty jsi to dělal, já to dělal, no nebyla nikdo. Ona to dělala. Ona ta fotostěna se dělala. Takže... No, každopádně východisko, nebo teda finál je takový, že vlastně kdybyste někdo chtěl přešít trenky narychlo ze dne na den, zavolejte profesionálnímu boxerovi Ondrovi Pálovi. Je to tak. A on to zvládne. Ano, a já už jsem to vyladil tak, že ty trenky dokážu přešít už na vás. Že nemusíte ani sundávat. Jo, že to, já jsem na míru. To, no, já jsem to ladil doma. Na brože. Si, no. Takže no. Přijímám objednávky, není problém. Prosím. No jak jsi to teda dával? Já furt nerozumím tomu, protože já když trénuji na zápas, tak trénuji většinou dvakrát denně. Musíš tam mít nějakou rehabilitaci, rekonvalescenci, musíš odpočívat, musíš správně jíst, musíš dobře pít. To jsem jako to ty na to sereš, to vidím, ale. No, ale hele, já jsem to. Jak jsi to dával? Hele, řekl jsem si, že prostě každý den si dám jeden trénink nějaký, což není úplně nejvíc, ale říkám, já jsem se chtěl hlavně tím bavit. Já jsem poprvé si řekl, že chci prostě mít sportovní zážitek a bavit se tím. A skutečně se mi podařilo i hlavou se dostat do toho, že jsem do toho zápasu šel, že to chci užít po těch 5 letech. A bylo mi skutečně jedno, jestli vyhraju nebo prohraju, a proto jsem byl asi tak uvolněný a nějak to tam jako šlo. Takže jako dobrý. A pro mě zase super, že jsem se vrátil mezi těch 16 provazů, kterými a co si říkat, by prostě naformovali život, protože z těch 17 let, co já jsem začal boxovat, tak kolik lidí jsem potkal, kolik naopak jsem zase nepotkal, kam mě to hodilo, nehodilo. Vlastně já díky boxu jsem poznal i svoji bývalou přítelkyni, mám s ní krásné dítě, takže já si myslím, že mě box ovlivnil strašně moc, a proto jsem se rád takhle k němu přítelkyni. Zase odskočil. Takže nemáš přítelkyni? Chtěl jsem tím říct, že právě nemám přítelkyni. Kluci, máte a... Přesně tak, chtěl jsem říct svoje míry 90, 60, 90. A chtěl jsem říct, že jsem jako vtipnej, čistotnej, jo, čistím si zuby třeba třikrát denně, týdně, ty vole, jsem málem řekl. Kdybyste nevěděli, co znamená poop, tak to je samozřejmě ten náš název toho podcastu, a poop znamená anglicky kakání. Takže nemluv tady o nějaký čistotě tvých zubů. No, ale já jsem tím každý chtěl, si to převezme já poslední. Já jsem tím chtěl jako odkopat svoji 13. komnatu, že já si třikrát denně čistím zuby, protože se strašně bojím zubaře. Uh-huh. Nevím, jak ty třeba, když řekneme, že fajtři se bojí zubaře, ale já jsem z něj úplně posraný. Já když jsem šel poprvé k zubaři s mojí malou holčičkou, tý byla asi 2 roky, tak vás tam sedla, oni otevřela pusu, normální vyšetřili, všechno v pořádku, ona smála, a ještě to je fajn. Já jsem tam takhle klepal. Fakt se toho bojím. Já taky nesnáším bylo. No, mě to se mi vlastně stalo, jako když bolí zuby, tak to znáte asi všichni, ale jakmile tě bolí zub, jakože cítíš, že tam máš zánět, takže tě musí vyrvat. Tyvo, já to zažil jednou. Zrovna to bylo před zápasem s Patrikem Kinclem. Musím říct, že to bylo super, protože jsem dostal antibiotika 14 dní před zápasem a ve finále jsme dospěli k tomu, že nejjednodušší bude to vyrvat. Takže mě 12 dní před zápasem s Patrikem, a tu jsem byl v kurva velký dietě, tak mi prostě vyrvali zub. 6. Oh. Tuhle. No. Kaž? Tady. No, není tam. No. Tak nekecám. A co ještě zmizelo z tvýho těla do zápasu s Kinclem? No, zmizelo asi 12 kg tuku
A k tomu ještě 6 kg vody, takže. Takže bylo to naprosto v pohodě. No a samozřejmě byla zima, že jo, prosinec, takže do toho jsem byl nastydlej a tak dále. No ale důležitý je ten zub, takže musím říct, že zubařů se taky bojím. A jako zrovna ten jeden, co mi vyndával ten zub, tak jsem s ním měl takovou špatnou jako zkušenost, tak moc jsem se jako na to netěšil. No. Já jsem tě vyrval předtím, mi to a v pohodě. Já jsem tě před tím zápasem, s Kinslem jsem tě potkal a chtěl jsem ti říct, jak byla zima, jak jsi říkal, že byla zima. Jo, tak jsem ti říct, že jsi špatně pochopil, jak ti máma říká, že teplo oblíkáš. Jo, to byl ten růžový rolák, bylo to trochu vedle, ale nechme to vejít, jako zápas už je za náma. Já jsem viděl, že Patrik je jako to, že v pohodě, myslel jsem, že ho to na, jako nalomí trošku, ale moc na mě jako z toho nebyl a dostal jsem do držky. Když jsi zmínil vlastně tu moji přípravu na to mistrovství republiky. Ty o sobě rád mluvíš, veď? Ne, já právě teď chci přehodit jako horký brambor k tomu. Jo, tak ty, jak jsem teď narážel toho Kinsa, jak jsi říkal, jsi schodil 12 kilo tuku a 6 kilo vody. To není úplně normální. To je asi, jako kdybych já si uříznul nohu. Já jsem v životě neschazoval. Vždycky jsem byl jako mezi tlustejma prasatama. To je takže, vidět, no. Takže děkuji. A, tak zkus to takhle normálním lidem. Možná jsem jako by to trošku přehnal, jo. 12 kilo tuku asi ne. Zkus to jako normálním lidem říct, jak dokážeš třeba za týden schodit 10 kilo. Normálním lidem to říct nemůžu, protože ty to nepochopí, ale jako je to podle mě to je samozřejmě strašně zdravý mít jako normálně 100 kilo a zápasit vole v 84, že jo? To je jako není zdravějšího, než třeba 4x do roka schazovat 16 kilo. Naprosto pohoda. Ledviny, játra jsou úplně v klidu, myslím si, že jako v 60 budou úplně v klídečku. Moje manželka říká, že i mozek, jako samozřejmě to odnese, nechápu to, nechápu, čemu se směješ. A já se s ním hlavně tomu zázraku, že vůbec nějakou manželku máš, takže jako super, jako gratuluju. Jestli teda to nedostala v rámci veřejně prospěšných prací, viděli, že tě přidělili. Jako. Já mám manželku. Já jsem říkal manželku. No, tak abych se k tomu vrátil, tak posledních 9 kilo zhruba jsem dělal vodou, to znamená, že jsem dělal vany ze solí. Pro ty, co by vůbec nevěděli, jak se to dělá, tak vlezete do horký vody, kam nasypete třeba kilo až 2 kila soli. Mám dotaz. No, já jsem teď, jakou sůl? Himalajskou, ty debile. Teď vlastně jakoby trenér Míry Brože, který schazoval taky a bavili jsme se o těch vanách. To seš ty, gratuluju. To jsem já. A bavili jsme se o těch vanách. Chápu, že tam je horka, tohle. A proč ta sůl? Já to nevím. No, protože sůl táhne vodu. Aha. Když si teďka vezmeš sůl a nasypeš ji do sebe a zaleješ to vodou, tak tu vodu nevychčíš z 90%. Hned. Aha. Protože ona váže vodu. Aha. A když ji dáš do vany a vlezeš si tam, tak ta sůl táhne tu vodu ven z tebe. Aha. A já jsem myslel, že máš komplex toho, že nemáš čas jít k moři, že si děláš to takhle. Je to taky, samozřejmě u mě to tak je, protože já jsem zvyklý v zimě bejt jako u moře, tak dávám si, buď si dám, já si to dávám i teď, víš, jako, i když nechci schodit, to nepotřebuju, tak jsem jako hezký, že jo. Jo, tak krásný, si to dávám taky, myslím. Protože mě to hrozně baví. Mě Jak to voní, víš, ta sůl, tak já jsem na to zvyklý, prostě mě to baví, no, bejt jako na pláži. Dobře, tak, ale tak aspoň, ne pro mě opravdu jako dobrá informace, že sůl, když si dám jako vodu, nasypu si do ní sůl, tak ona ze mě ještě vytáhne vodu. No, jasně, přesně tak. A funguje to tak, že já jsem vlastně třeba 5 dní před zápasem měl 72% vody v těle, 96 kilo, a den před zápasem jsem měl 62% vody. A už jsem měl nějakých 87. Takže je to opravdu tak, že to z tebe vytáhne to z tebe úplně to, co potřebuješ, a tu vodu zase dočerpáš. To je jako houba. Tělo je jako houba. To znamená, ty, když namočíš, máš houbu, nasákneš, vytáhneš. Je to prostě úplně jednoduchý. No, samozřejmě, jak je to prostě zdravý. Prostě chceš, aby z tebe někdo vytáhl nějaký tekutiny, ty to děláš takhle. No, já na to mám jiný způsob, jak se někdo táhá tekutiny, ale proti gustu žádné, když potáhá. Viděl jsem, jak jste s Mírou něco dělali. No, ale samozřejmě těch prvních 8 až 9 kilo musíš udělat nějakou dietou, no, takže to je to, co ty neznáš, tak bohužel teda dieta je jestli musím říct, že jestli mi nějaká dieta fungovala, tak je to takzvaná zázračná dieta. Já jsem tom že si nejet. Ne, žereš všechno a čekáš na zázrak. to by fungovalo. To věřím, že ti ne. No. Jo. to mi jako každý. Snažím se pořád.
No, takže musím říct, že jsem teďka vlastně držel před tím zápasem posledním ketodietu, nebo takzvanou low-carbovou, kde jsem nejedl žádný sacharidy ani cukry, ale jenom tuky a bílkoviny. A musím říct, že jsem vypadal skvěle, neměl jsem skoro žádný tuk, protože ono to paradoxně to funguje tak, že ten tuk se pálí. Hmm. A vlastně ty čerpáš jako ne ze sacharidů tu energii, ale z tuků. Takže ty sníš tuky, ale hnedka je dokážeš jako spálit, přeměnit je na energii, což je fantastický. Je a ty bílkoviny se ti vlastně uloží a tvoří ti tu svalovou hmotu. Dámy a pánové, vítejte u fitness okénka Olgy Šípkové. No, takže zázračnou dietu, ta na mě jako nikdy nefungovala. No. Okay. Já jsem si to vždycky musel takhle zedřít. Ale já myslím, že schazování a diety už máme, tak hoď tam jiný večerníček teď. Tak, hele, já bych ještě probral, tyjo, co ty a to tvoje bývalá práce? Ty jsi vlastně skončil práci a mě zajímalo, tyjo, ty jsi vlastně tam dělal, vlastně v mediálce jsi dělal, nebudem říkat u koho. A to klidně, ale, já se o tom nestydím, to je v pořádku. Ale... Můžeme. Byl jsem součástí firmy Média, kterou vlastní Jaromír Soukup, nemám v tom problém. Budoucí prezident. No, je to tak. Takže jsi byl vlastně takový viceprezident. Hele, měl jsem tam, jak říkám, já jako určitě to je pro mnohý kontroverzní osoba, kde ten člověk pomohl strašně moc, to, že má svoje mouchy, začal se chovat nějak, to je prostě, to musí každý sám, ale já mu nemůžu říct vůbec nic špatného, protože ke mně se choval vždycky dobře. Zkrátka jsem ušel tam s ním strašně dlouhou cestu, jak tu sportovní, tak potom tu nějakou business cestu, kdy jsem měl na starosti nějaký firmy, pak jsem byl vedoucí produkce na televizi Varandov a takhle, takže jsem načerpal spoustu zkušeností, které můžu teď předat IM Fighteru. A prostě proč jsem odešel? Já jsem prostě už 3/4 roku, možná rok, jsem měl... Já jsem se na to neptal teda, ale tak už to řekni, no. Jo, neptal. Dobře. Prostě jsem měl pocit, že jsem někde, kde úplně být nechci, mezi dma, kterýma být nechci a chci dělat prostě věci, které mě bavějí, tam mě to úplně nebavilo, tak jsem se prostě vysral na luxusní prachy, který jsem tam měl a šel jsem své peníze dát do IM Fighteru a teď jsem chudej, ale šťastný. Děkujeme, přesně, díky Ondro. No to se, hele, já jsem se právě ptal, protože vím, že jsi tam dělal v té mediálce, že jsi tam řešili takové věci jako biggie, jako bigboardy pro lidi, billboardy, reklamu online, offline. No a tady samozřejmě jsme to potřebovali taky, že jo? Tak já jsem rád, že jsi přinesl tyhle ty zkušenosti a že jsi mi to takhle na mě vychrlil a teď vlastně mám tu možnost tady vidět samozřejmě naše biggie. A že ty jsi vlastně po tom svým, jenom se vlastně zmínil trošičku ale, název firmy. Tak, Media za IM Fighter. Myslíš pupa nebo popo? Pup. Kakání. Jo, ale super zkušenosti, který můžu dál jako využít pro IM Fighter, snažím se o to, ale spíš se snažím o to, abych se každý den učil něco nového, což si myslím, že se nám daří. Ale přesně jak jsi říkal před týdnem, my jsme říkali, že prostě teď děláme nějakou věc, která nás baví a maximálně za 2 roky si řekneme, že jsme v tom utopili spoustu peněz a dělali jsme to, co nás baví. No, tak jo, co? To je pravda, to mám taky rád utrácím věci za to, co mě, prachy za to, co mě baví. No, to je já rád utrácím z cizí, ale tohle to úplně cizí není. No, to mě taky trošku mi to bolí. No. To se rád dělá. Tak trošku to slyším i doma občas. Zbytečně jako investuju do něčeho, co se mi asi nevrátí, ale tak já to mám rád. To není možný, že tvoji ženu jsem měl čest poznat a musím říct, že znáš Večerníček Víla a Málka. Myslím, že dělali podle ní, protože to skutečně je bohatým bere, chudým dává to. To je pravda. Něco si dostal? Ne, zdraví tímhle Míšu, je to fajn holka. Je to nejlepší moje žena. Jako, teď jsi to řekl, jako kdyby jsi jel jako 3. Z těch mých žen je nejlepší tam. Do toho, ale bych se k tomu vrátil ještě. To, co nás baví, tak já jsem byl třeba úplně nadšený z toho, když jsem mohl vlastně vyzvednout na letišti, jak jsme pořádali ten první gala večer, jak jsem mohl vyzvednout na letišti ty vole Simona Karlsena. A teď vlastně on jel se mnou, jak vyšel ten hnusák, ty vole tvrdák jako prase, na který já jsem tady koukal před těma 10 lety. Když tady mlátil ty vole Vega, když tady mlátil Martina Hesse, Turečka, všechny tady popravil úplně. A tenkrát Attila byl jako v laufu, že jo, tenkrát, ne, že by teďka nebyl, to jako ne. Ale tenkrát si tady s ním víceméně vytřel prdel, jako zmlátil ho.
A já jsem ho teďka měl v autě, že ho koukám na něj a on na mě, říkám, ty vole, hele, to jsou kurva zážitky, jako, takže musím říct, že to je přesně to, jo, co mě to... baví, pokračuju dál, co mě baví, krom toho, že se staráme a předáváme ty naše schopnosti mladým, tak tady vidíme prostě, máme možnost vidět to z druhé strany a pro mě je to teda úplně skvělý. Já musím říct, že jsem si jako velikost, že nejsem tak zběhlej v MMA a velikost jména Carlson, tak jsem si uvědomil, až co jsem teď viděl vlastně film Attila, který byl úplně úžasný teda podle mě, viděl jsem ho dvakrát dokonce. Zdravím Petra Větrovskýho. A ten film byl fakt skvělý a tam, když jsem viděl vlastně v jaký formě a jakým způsobem se Carlsen vypořádal s Attilou, tak jsem si vlastně zpětně řekl, hele, to se nám podařilo celkem kousek, že jsme ho sem dostali na gala večer a doufám, že i zpětně takhle ocení nějaký lidi, kteří ho tady v O2 univerzu viděli. No, já myslím, že jo, že spoustu lidí jako ví, kdo to je Carlsen a že jako na něj podle mě tady nejde, jako na něj nejde zapomenout. Jo. A tak já se říkám, jak jsem byl jako šťastný z toho, že vlastně vezu v autě, tak za mě, jako já jsem využíval ty schopnosti vlastně ty pořadatelské služby, to, co jsme dali těm zápasníkům, tak pro mě bylo úplně skvělý to srovnat třeba, já nevím jak ty, ale já jsem zápasil nejenom v Čechách, zápasil jsem ve světě, ale všude. Jako třeba prostě, i na Moravě. V cizině na Moravě jsem zápasil, občas i na Slovensku. A musím říct, že prostě mám to s čím srovnávat. Jo. Když někam přijedeš, tak někde ti dají prostě toast do ruky a sedni si do rohu a čekaj na zápas. To se mi taky stalo vlastně. Já jsem přijel do Německa. To se psal rok 2007. Jeli jsme tam s Číňanem, jeli jsme tam ještě s Vencou Přibylem, který mimochodem zápasil, měl zápas s Bekanem Tajsumovem, který ho nikdo neznal. Byl to takový, měl napsáno jenom Bekan. A Bekan Tajsumov je na UFC, je to asi sedmý nejlepší lightweight frajer na světě, takže už tenkrát byl jakoby kurva dobrý a měl asi zhruba 300 zápasů v combat sambu, jenom ho nikdo neznal, prostě tam byl na startovce, byl napsaný jako Bekan. No a Bekan tři kola ustavičně mlátil do Venci, který vůbec nechápal, že ho nějaký Bekan mlátí a hází, tak nakonec to teda snad, myslím, že prohrál na armbar, alež ve třetím kole. No. Ale abych se dostal k tomu, jako jak to probíhalo, no, tak my jsme vlastně přijeli někam, kde jsem měl zápasit pyramidu v MMA. Teď jsem tam přijel, tam se vlastně vůbec nic nedělo, nikdo tam nebyl a pořadatel nám říká, hele, tady počkejte v té šatně, ono se to za chvíli zaplní, tady máte normálně rohlík, párek v rohlíku, jo, dejte si kolik chcete, nejvíce jak dva a vydržte na další pokyny. Tak jsme čekali, teďka přijeli Němci, pak přijeli nějaký Poláci, měli přijet Brazilci, místo nich přijeli nějaký Cikáni, takže všechno bylo úplně v pohodě. A mě řekli, hele, tak nebudeš zápasy pyramidu, ale budeš zápasy tady, máme pro tebe jednoho soupeře. Můžeš jako jít s něma nebo vůbec? A počkej, jsme byli domluvení, že jako půjdu pyramidu jako v 93. No ale bohužel prostě tady není, takže půjdeš na 95 a máš tady jeden zápas, tady máš soupeře. A já, ale teď jako mě to jedno, koho zbiju, ale teď to je někdo úplně jiný. Hele, buď chceš, nebo nechceš. A já měl mít tenkrát kolik? Asi 350 euro za celou pyramidu. To je hezký. To je hezký, no. A tady jsem dostal teda, tady říká, hele, ty máš stovku a půjdeš. A já, no tak jo, no. A párek navíc. Párek navíc jsem mi nedostal. Hele, vidíš to. No, tak jsme zase čekali, že jo. Došlo teda k nějakému zápasu. Zápas jsem vyřídil za minutu a půl asi. To jsi to odklepal takhle rychle, jo? Byl dobrý. No ale vtipný bylo, že vlastně po mně nastupoval Číňan a tenkrát se stala nějaká taková věc, že se tam porvali se tam nějaký motorkáři. Řekni prostě tě celý jméno, ať si nikdo nemyslí, že říkáš národnost. Ten Vietnamec. Jaroslav Číňan Poborský. Děkuji. Tak ten měl zápas, měl druhý zápas, ten tam měl vlastně taky nějakou pyramidu. A než nastoupil do svého druhého zápasu, tak se tam něco stalo, tam byli nějaký motorkáři s nějakýma pankáčema dohromady a to bylo v Roztoku na severu, že jo, u vody. Wow. A z ničeho nic se tam prostě úplně všechno zavřeli se všude dveře, takže my byli v šatně, zavřený dveře. A hlavně nikam nechoďte, slyšeli jsme střelbu. Oh. No, ty vole, co to je. A říká, dobrý, už můžete jít a teď začali zase pouštět, my běželi zápasy dál, tam půlka haly, tam bylo třeba 1000 lidí, teď tam bylo 500. Z toho půlka byla pryč, někdo tam byl postřelený, porvalo se tam asi 30 nebo 40 lidí s další partou 50, no takže docela dobrý večírek. Máme podobné zážitky, člověče. Já musím říct, že když jsem boxoval o první titul mistra Evropy WBO, tak jsem čekal na zápas, byly asi dva zápasy, tři zápasy byly přede mnou.
čekáme v té šatně a najednou taková jako tupá rána, něco jak když spadne jako plechová cedule, viď? A já si říkám, co to je? Teď jsem se takhle šel podívat, to bylo kousíček od nás, teď druhá, třetí, čtvrtá, už mi to došlo, že to je střílení, ne? Tak najednou se začaly lidi rozprchávat. My jsme utíkali samozřejmě taky, já tam měl mámu, tátu, takže jsem okamžitě schoval se za takový bar, jsme skočili, no a ve finále se vlastně potom zjistilo, že to byl nějaký šílený nevlastní otec jedné boxerky, který vlítnul do šatny. No, který vlítnul do šatny a nechtěl, aby ho nevlastní dcera boxovala, tak jí prostřelil kotníky a kolena. V tu chvíli, když tam naběhla ochranka, to začal třít po ochrance, ta ochranka utíkala vlastně kousek 7-8 metrů okolo nás a padnul tam, že to dostal do zadku. Takže nebyla to úplně sranda a tohle to všechno se stalo vlastně po tom, co já jen půl hodiny, 20 minut potom, co já jsem vyhrál pás WBO, takže musím říct, že celkem jako zážitek. No. Takže máme podobný zážitky. Tak koukám, že nejsi soutěživý, vole. Jo, trumfnul jsem. No, takže musím říct, že asi těmhle zážitkama víme, čemu bychom měli předejít, že jo? Prostě víme, jakýma historkama přilákat mladí lidi ke sportu. Jo, přijďte všichni na zápasy, nemůže se tam stát nic jako zásadního, nikdo nemůže střílet, to se nemůže se stát, lidi nejsou idioti, přijďte se pobavit, je to sport. Přesně tak. No, takže v rámci té pořadatelské služby musím říct, že máme asi bohaté zkušenosti, oba dva se živíme nějakou jako bezpečnostní agenturu, máme oba dva, viď? Takže krom tohohle můžete být v klidu, přijďte se klidně podívat. Lístky si můžete koupit na Ticketmaster, blablabla. A to samozřejmě vtip, přijďte si Kondrovi. Tak, no a samozřejmě se tímhletím vlastně se vás můžeme pozvat na ten náš další gala večer, který bude 6.3. a vážně ty lístky si můžete koupit na tom Ticketmasteru. To nebude jen ta gala večer, to ale bude tak nabitej gala večer, protože já jsem ještě něco chtěl doříct, tyba, ty jsme to skočil. No, já jsem takový. Já jsem chtěl říct, že prostě dva neskušený promotéři dělali první gala večer, který měl mouchy, ale teď to bude úplně vyšperkovaný, bude neskutečný. No, ty jsi ty mouchy pochytal, to ti všechny máš je doma. No, takže jsem chtěl jenom doříct to, že vlastně tím, že jsme oba dva jezdili celkem po světě a máme bohaté zkušenosti s nejenom z té jako pořadatelské služby, ale i co se týče těch promotérů, tak já si myslím, že já jsem je zažil tolik a vlastně vidím, jak se chovali těm fighterům a vidím, co z toho vlastně kdo dokázal vytřískat a je mi z některých trošku jako blivno, že vidím, že to dělají fakt jako pro prachy. Mm. Jo, a musím říct, že tady, nebo že neznám žádnýho, až na nějaký výjimky, že by byli jako my, jako sportovci. Jo, v tom jako pochválit se, v tom je Petr dobrý. Že, no, to jo, jako Ondra, jako sportovec. A že to nedělají jenom pro prachy, ale samozřejmě i pro ty kluky, který my víme, co oni potřebují. A my jim možná až někdy moc se s nima, nebo nevím jak ty, ale já za to dostávám teda od našeho produkčního týmu jako docela přes držku, protože já se snažím se přemýšlet za ně. A co by asi ještě potřeboval ten kluk? Takže já řeknu, hele, bych potřeboval tričko. Tak já mu donesu tričko. Já bych ale potřeboval vyměnit tohle, no tak já jdu a vyměním mu jako tohle, což znamená třeba trenky. Ale je zkrátka znát, že jsme ještě nedávno byli na té jejich straně, takže víme, co to je ten servis. Já se tak pořád pohyb jako považuji, jo, že jsem jako jeden z nich, jsem prostě jeden z těch zápasníků a vím, jak by to mělo být, takže za mě ty fightři jsou nejdůležitější jako artikel, který, no jasně, prostě oni jsou to, čeho my si musíme vážit a tak si myslím, že to děláme a děláme to dobře. A já jsem přesvědčený, bavíme se o tom dnes a denně, že ty kluci to vycejtějí, poznají to, protože oba dva jsme v tomhle tom stejný, že chceme, aby ty kluci se u nás měli dobře, staráme se o ně a vycházíme jim vstříc a prostě nějak tak si doufám na tu lidskou rovinu, že pochopí, že takhle to má být. No, uvidíme. No, tak to je možná k tomuhle, no. A co o tom našem gala večeru druhým?
Řekne mi něco? Já myslím, že bychom určitě měli představit něco si takhle jako pamatuju. Musíme, hele, proč třeba, pojďme třeba říct naše role, protože třeba musím říct, že celá fight karta, samozřejmě k tomu mám svoje připomínky, nápady a podobně, ale fight kartu má na starosti Petr, já mám na starosti tu produkci. Jak takže já? Jako Petr, ano. Petr Ondruš. Tak, takže má na starosti tu fight kartu, což je skutečně asi alfa omega toho gala večera, to je pravda. Já mám zase na starosti techniku, světla, zvuk a takovýhle všechno věci. Ostatní. Tak, přesně. Já mám asi všechno a mám fight kartu, tak přesně. Tak. On si prostě doma zaleze do křesla, zatelefonuje pár fighterů, slízne smetanu a tak prostě. Hele, pojď, ty jsi autor vlastně té startovky. Tak pojď vypíchnout nějaký. Co řekl hezky, vej? Tak kdybych nějaký obraz, kdybys namaloval. Namaloval jsi někdy něco? Jo, určitě. Nedávno. Ne. Jo, nedávno jsem kreslil s dětma, musím říct, že to bylo fakt hrozně hezký. Jo, my jsme vlastně hráli spolu nějaký aktivity s dětma. To by to moc nešlo. To nešlo, no. Já jsem jako marně jsem si zkoušel jako zjistit, co to kreslíš a nikdy jsem to nepoznal. Ale jinak jako box ti jde. Že jo, no, šikovný. No. A Lence taky teda. Tak fight karta, pojď. No, tak fight karta, kde bych začal? Petr Monster kníže. To je takový oříšek náš, vi? Taký překladatelský oříšek. No. Tak Peťa zápasil u nás vlastně na tom prvním gala večeru s tím Simonem Karlsenem zmiňovaným a teďka měl samozřejmě zápasy taky, bohužel se mu tam něco se mu tam nepodařilo, něco v podobě svojí ženy, která je vojanda a nechala mu tady roční holčičku a odjela na misi. No. Prostě stalo se tam spoustu věcí. My jsme ještě den předtím, než jsme vykopli vlastně náš vizuál, kde samozřejmě Petr je jako jedna z hlavních postav, tak jsme za ním byli. Říkali jsme mu, budeš zápasit? On říkal, jo, dej mě na billboard. Takže je na billboardech, na některých zkrátka, ale potom, až vyšla na ven ta skutečnost, že to prostě nedá. Nedá, že je nastípané a že vlastně nemůže trénovat, protože má malou holčičku. A je fakt, že když jsem teda přišel do tělocvičny, protože jsem mu to nevěřil, tak držel vlastně malou pod rukou, takhle ji tam držel, tyjo, a řval na kluky, dělej ty angličáky. Já no, tak to pak možná chápu, že asi opravdu je to nastíháno. Nicméně já si teda myslím, že Petr je připravený pořád jako ve fullu, mlátí tam stejně všechny, takže i kdyby byl nemocný, nastoupil tyvo, s tou malou v ruce, tak si myslím, že toho soupeře jako stejně jako zazdělil. Ale no, příště, škoda. 12.6. na našem dalším gala večeru. To mě třeba, Petře, i samotného zajímá, skutečně pro diváky jsme se o tom spolu nebavili. Jak ty koukáš na to, že teď Petr prostě z nějakých důvodů, mě známých, neznámých, tak nakonec vlastně nebude. Máš zájem o jeho další startování 12.6. na našem dalším gala večeru, nebo si tuhle knížku uzavřel? Tahle knížka nejde uzavřít. Protože my teďka s ním máme vlastně nějakou spolupráci, je to jeden z našich hlavních trenérů v té reality show. Je to vlastně naše hlavní hvězda té reality show. My mu děláme takový jméno, že tohle si myslím, že by nebylo fér to uzavřít ani z jedné strany, jako, jo? Ani jako z naší, na to z jeho. Jo? Takže tam si myslím, že on jako je nám, nechci říct, vděčný, jo? Za to, že se teďka jako okolo něj spoustu věcí děje. Ale já musím říct, že jsem mu trošku záviděl, když tam měl teďka díky nám playboyky v tělocvičně. Fakt? To neviděl. Blondýny? Myslím si, že já si to nepamatuju. Já jenom abych jako... Abych diváku vysvětlil můj vkus. Já nejsem takový ten povrchní člověk, který by úplně řešil to, jestli má zrzavý, černovlasý nebo blondětý, ale hlavně tě blondětá. No. Já jsem myslel, je to jedno. Hlavně, že... Je mi to úplně jedno, jako má barvu, jakou chce, hlavně tě blondětá. Bílá. No, okay, no. Takže prostě s Montrem počítáme a když bude zdravý, bude všechno. Jo, tak už tady máme soupeře na to 12.6. No tak to je perfektní. Ale pojďme asi rozebrat teď toho 6.3., ne? 6.3., co se děje 6.3.? Prosím tě, hele, já si myslím, že začíná to velmi brzo, protože se nám tam jako nadspalo spoustu zápasů, já jsem to trošku neodhad s tím, že chtěli jsme tam dát ty mladý naděje, což beru
strašně rád, aby se ukázali. A jeden z nich je Lukáš Chotinovský, který je vlastně z Vodkinsla, z Asi, z Hradecký. A proti němu je Štěpán Šlapanský, který je vlastně Brňák, je to měšťák, ale oba, ten je výborný na zemi, je to vlastně fialový pásek BJJ, ale Lukáš Chotinovský je komplexní fighter, takže to si myslím, že bude na rozjezd, sice od půl šestý a asi to nebude v žádném přenosu ani placeným, tak si troufám tvrdit, že to bude fakt super zápas jako na rozjezd. Hmm. Takže pokud se někdo chystáte, jakože doufám, že se do prdele všichni chystáte se podívat, tak nechoďte až na šestou, přijďte radši na pátou, dostanete párek. Jenom jak jsi říkal, že chceme dát šanci těm mladým klukům na gala večeru, tak to byl de facto náš s Petrem společná věc, kterou jsme si řekli, že na začátku chceme dělat, že nechceme ty gala večery stavět jenom na těch ostřílených jménech, který už každý zná, ale chceme dát šanci těm mladým klukům, aby v takovýhle hale, jako je O2 Arena Univerzum, aby se mohli předvést před jako 4000 divákama, což je úplně super zkušenost. Takže to je de facto gro té naší organizace I'm Fighter, že prostě vždycky část té startovky bude věnovaná tady těm mladým. Jo, určitě, tak to je tím, že se vlastně věnujeme díky té naší jiné organizaci University of Real Fighters, kde se snažíme předávat to naše know-how, ať je to sportovní nebo ta nějaká ta mentální příprava. No a tohle je vlastně součást toho, protože když jsi mladý fighter a nejsi zvyklý zápasy před 3, 4, 5 tisícema lidma, tak to může být taky pěkný fiasko, že jo? Takže kde jinde si to zkusit, než třeba na předkartě, kde ještě není plná tála. Takže to je jakoby ten první zápas. No. Další zápas tam bude velká amatérská hvězda Petr Gabal, který ho zdravím, a proti němu bude Pavel Pilný, který je z Chodova. A tohle to si myslím, že bude velká podívaná v postoji, protože oba dva to jsou jako rváči v postoji. Petr Gabal je ryzí postojář, ale naučil se jako skvěle v wrestling, naučil se házet, naučil se na zemi. Je to vlastně více mistr amatérského mistrovství světa v MMA. A Pavel Pilný má za sebou už ale v profi oproti němu 5 zápasů a co jsem chtěl říct, jo, že to je šampion republiky v karate trojnásobnej a v K1 a v Muay Thai, takže tam to slibuje opravdu velkou štípačku na rozjezd teda. A to bude od 6 hodin. Já musím říct, že jak Petr takhle vyjmenovává ty zápasy na začátek, před tak zápas, první zápas, no to úplně ne, ale mě už asi v hlavě jedou moje věci, už přesně, který efekt tam půjde, jaký světlo půjde, co půjde na obrazovkách, takže to jsou dvě naše takové linie, že Petr si... Už se uzíš váhu. No, přesně tak. Už se hýbeš váhu. No a samozřejmě, abychom tady nepředstavovali úplně všechno, tak můžeme říct jenom nějaký jména, zbytek by se nám představili na našich sociálních sítích, takže další zápas, tuším, že tam je Bruno s Vackem, což bude taky super podívaná, no vlastně každý zápas bude super podívaná. No a hlavně bych jako zmínil finále. No, tak finále naší reality show tam samozřejmě bude, který bude sakra dobrý, to jako... protože to, co jsme viděli v semifinálových zápasech, co vy jste ještě neviděli a neuvidíte, tak ty vole, to se máte na co těšit. Hmm. Já nevím, jak ty, ale já se na to fakt jako sám těším, protože tam je to všechno tak jako pade na pade vyrovnaný. Já jsem byl tak nadšený z těch semifinálových zápasů, který jsme mimochodem od zápasili v Retro Music Hall a tam byla super atmosféra. Mrzelo mě, že vlastně ty zápasy, které tam proběhly, tak nemohly být součástí gala večera, protože to měřítko by určitě unesli. Jo, to ano, to byly všechny tak skvělý, tyjo, že mi taky mrzí. Jo. Hmm. No, takže vlastně další 2 zápasy máme za sebou, protože to budou ty finálové zápasy. No a jak vlastně vyhrajeme, jak se vlastně dozvíme ty vítěze, kdo vyhraje ten 500 000? No, víš to? No samozřejmě, že to vím. My musíme žhavit SMSky, že jo? My dva. Jakože když budeš chtít, aby vyhrál, který z nich to bude? Nějaký herec, vole, tak budeš muset volit žhavit. No, je to tak, že vlastně po skončení 9. dílu my lidem vlastně v televizi oznámíme, jakou formou budou moct vybrat svého vítěze a budou moct SMSky posílat 4 borcům, který budou ty finalisti v O2 Univerzum. A vlastně
z těch dvou. Takže to bude druhýho, třetí, viď? V těle to je druhýho, ano. To je pondělí druhýho. Pondělí druhýho, pondělí druhýho, třetí. Před finálem. Čtyři dny před finálem, tak budou mít šanci už posílat svým favoritům, asi těm čtyřem budou moc posílat SMSky. No a jednoduše ze čtyř zbydou dva. Jedna lehká, jedna těžká. No a ten, kdo bude mít víc SMSek, ten vyhraje, řekni to ty. Půl koule. Tvojí, mojí, dobře. No, žádná nemá jakou cenu. Ale samozřejmě ten, co vyhraje, tak vyhrává 500 000 korun, takže na tohle se vážně těším, docela mu závidím, protože, no a jsme zase u toho. Zase můžeme závidět. Závistí, jo, zase ta svině je tady zpátky. To prostě za nás nebylo, tyjo. Já jsem úplně nadšený z toho, že ty kluci, že my jim vlastně můžeme dávat takovouhle šanci vůbec se účastnit takovýhle věcí. Teď se vím, že vlastně... To zpívá Aleš Brych, ta slečna závist. Jo, jo, vidíš. Takový, pamatuju si pohádku. Slečna závist je tady. Tak, že prostě fakt jim závidím v tomhle tom, že jim to dáváme. Jo. Jako, já jsem zvědavej, kdo z těch lidí a jak se budou k nám chovat. Víš, jestli se opravdu budou říkat, ty vole, hele, já jsem vděčný, ty vole, že mi dali. A já si zase myslím, že bychom tohle měli dělat ne proto, aby potom nám někdo byl vděčný, no, ale já z toho mám super pocit. Já mám z naší práce super pocit. Ale o tohle ne, to asi jo. Ale já to myslel tak, že my jim potom budeme dávat samozřejmě další zápasy rádi, že jo. No a nerad bych slyšel něco takového jako ty vole, já budu zápasit s tímhle tím, jo, no to si dělaj prdel. Jako já nevím jak ty, ale já třeba, když jsem zápasil tebe před těma 10 lety, tak mi Macháček zavolal 3 dny před zápasem a říkáme, hele, prosím tě, zítra odjíždíme do Polska, kolik vážíš? Já mluvím, 89, ok, dobrý, to berem. Já říkám, no a kolik peněz? 2 000 euro, dobrý, jedem. A tebe nezajímá, s kým budeš zápasit? Ne, proč? No počkej. Je ti to jedno, tak jedem. Tak jsme se přijeli, vždycky tam byl nějaký osel, který jsem teda musel zbít, stálo mi to teda spoustu nervů a úsilí, ale nějak to dopadlo vždycky. No i když jednou zase... A víš, co mě zajímá, jak je to dlouho, co tady těch 2000 eur, jak je to dlouho, řekni mi to. Ty, to je 10 let, no. 10 let, tak mi řekni. Ale počkej. Co Petr Ondruš, 10 let nazpátek, tamhle porazil nějakýho strejdu a teď měl 2000 euro. No. Co s ním udělal? Počkej, ten strejda byl třeba Mamet Kalidov, to jsem tam neporazil. No, tak to ale byl... jako, rozumíš, jako já se, mě nevozili na žádný osly. No, tak to byl Mamert Kulidov, to je jedno. Ale řekni mi, dostal si 2000 euro no. Před 10 rokama. Jo. Neměl jsi ještě děti, neměl jsi manželku, tak jak jsi utratil 2000 euro? Koupil jsi si literaturu kvalitní? No, taky. Nebo udělal jsi si svářecký kurz? Já si myslím, že krom toho svářeckého kurzu, který jsem měl ve škole, tak jsem to použil na právníky, no. Jsi kupoval nějakou nemovitost, nebo co? No, potřeba jsem udělat smlouvy na kupní smlouvu. Aha. No, takže moje takovýhle výdaje jsem prostě měl, to je jako jasně, normálně, že jo, jsi mladý, děláš blbosti, tak prostě občas potřebuješ právníka, no, to se stane. Je to tak. Takže když jsme u toho, tak jsem, stalo se, že jsem vlastně za jeden měsíc měl 5 zápasů. No, co už. Byl drahý, vole. To je hezký, jako. No, právníci byli drahý. No. Takže takhle. No, takže když se vrátím teda k těm našim klukům, tak jenom, že jsem rád, že jim pomáháme a strašně rád bych jim jako řekl, a říkám jim to teda pořád a oni to ještě jako neberou, jo. Že vlastně by se měli trošičku chovat jako takhle, víš, jako že musí jako si to, vážit toho to přijmout s nějakou pokorou, ale jsme jim dali tu možnost, jo, být vlastně slavný. A já jsem přesvědčený o tom, že ty kluci, který tohle to nebudou vykazovat, tak prostě na jejich místo je fronta dalších, který tu šanci potom chytějí. Hele, když jsme u těch splněných snů, já jich možná přeskočil nebo něco. Splnca senil, přesně. Mám takový metro, že mi ujel dojem. Tak bych chtěl říct, že jsme pomohli splnit sen, ne úplně mladý naději, ale prostě já ho musím zmínit, Hrobníka. Ty vole. Pojďme ho rozebrat, hele, to je tak výrazná osoba, já jim jak ty, ale každý, kdo sleduje naší reality show nebo vůbec sleduje organizace I Am Fighter, tak prostě Hrobníka, každý to ví, no. Tak proč to tady nezmínit? A jo, hele, já se netěším, protože není tajemstvím, že jsme s ním podepsali smlouvu a otázka bude, jestli bude hoden zápasit na IAF
3, 4, 5, nevím. Ale já bych mu tu šanci dal. Já 100% taky. Protože já jsem neviděl větší zapálení a on je přesně takový, jako jsme byli my dva, nebo já, že mu je úplně jedno, proti komu nastoupí. Je, no. Já jsem to viděl v tom zápase, jak měl vlastně vložený zápas, který jsme vlastně přišli ze dne na den, jsme za ním přišli a řekli jsme, za 2 hodiny máš zápas. No vlastně my jsme mu to neřekli, my jsme řekli, za 2 hodiny buď v Brně a tam se dozvěděl, že má zápas. On už je malý zázrak se vůbec za 2 hodiny dostat do Brna. To je jediné, takže už tohleto, skutný hory, už tohleto je hodně dobrý. Já jestli má nějakýho známý tebe u silničářů, nebo je co, nějaký známý. No prostě nesklamal, je dobrý. No, tak naletěl na lopatě. Vole. Takže já se moc těším na to, že vlastně 6.3. on tam bude taky. Ještě vám řekneme, v jaký roli tam bude, ale každopádně se na ně můžeme těšit a já jsem rád, že můžu takovýmu člověku pomáhat, protože fakt tomuhle plníme ten sen a já budu rád, když on si ho splní. To je přesně člověk, který teďka přijel za Petrem Macháčkem, domluvili jsme mu tam tréninky a ten je tak šťastný a ten je tak... On prostě je z toho úplně našený. To je vděčnost. Tam je vděčnost taková, že... Vděčnost, že jsou, protože on pokaždý, když s náma mluví, že jo, a děkuje nám, tak to má je... slzy ve očích. Jo, to je fakt. A přestože to je hrobník. Přestože už asi viděl nějakou jako takovouhle věc, tak musím říct, že jako hrobník je jako tvrdák, je to prostě borec, který by podle mě zboural i tebe. To 100%. Lopatou. A já jenom, abych divákům třeba řekl, jako byli, no. Že skutečně to je naše výrazná osobnost. Máme ho rádi, on má rád nás, ale musíme říct, že už je konkurenční firma ho kontaktovala. Řekni to. No, tak když teda chceš, tak já to řeknu. Chci. Tak samozřejmě hrobníka znají, když ne všichni, tak ty, co sledují naše sociální sítě a ty, co sledují jako tak nějaké MMA momentálně. Na to, že hrobník vlastně není téměř v žádný kondici, bych řekl, a on sám to říká, že ještě není připravený a měl to zranění toho lokte, který se mu stalo při tom vlastně našem zápase, tak teďka někomu jako se vnukla taková myšlenka, pojďme jim ho čmajznout. No, nemusíme jmenovat, ale jenom pojďme říct, že prostě někdo klepal na dveře a říkal, hrobníku, nechceš jít k nám? Hrobníku, nemusíme jmenovat, ale pojď si bouchnout do XFN. No, to musím říct, že bylo strašně vtipný. Ale hrobník, jako, a to je přesně to, co se mi na něm líbí. Jo, je to prostě podle mě stará škola a tak by to mělo být. Já mám tady domluvu s těma, oni mě vytáhli nahoru, já se cítím, že jsem jim povinován. A tak si myslím, že to má být. A takhle, kdyby to bylo u všech. Jo? Ať jsou to naši fajteři, nebo ať je to vítěz naší reality show, tak rozhodně bych se asi nechtěl potom dohadovat s ním, jestli budeme zápasit tady v téhle váze, nebo s tímhle tím nebudu zápasit. Já bych si strašně přál, aby ty kluci byli jako normální a chtěli prostě se ukazovat. Když víš co, tak my jim dáme slávu, my jim dáme sponzory, my jim dáme víceméně peníze, my jim dáme prostě jakoby možnost všeho, jako zažít to, co zažijou ty reální fightři. My jim zprostředkujeme nejenom zážitek, ale vlastně celý ten, my jim dáme celý ten balíček toho MMA fightera. Na podnose. Na podnos. Víceméně zadarmo. Víceméně úplně zadarmo. A mě to těší. A myslím si, že je taky. Ale jo, jasně, že je to těší. Ale já, když to dneska vidím na těch klucích, tak oni jsou taky strašně rozmazlený. Víš, jako, že ti řekne, no ale já bych potřeboval ještě bych potřeboval třeba 2 dny víc času na to. No tak ty vole. OK, no tak jo, tak já jsem mě zavolal Macháček třeba před třema dníma a říká, ale prostě zápasíme, no tak já jedu, no tak proč ne? Chci zápasit, jsem fighter? No jsem fighter, tak jedu. Buď fighter, pičo. Tak to je. No hele, já si myslím, že dneska by to už asi stačilo na ten pup. Tak, a to už byl ten podcast, tohle? No tak já myslím, že si povídáme spolu, vole. Já doufám, že to nikdo nahrával. Já nevím. Protože asi jo. Tak... Já jako jsem v tomhle to těch sociálních sítích, Instagramech. Je včera, musím říct, že aktuální informaci. Včera mi Píňák zařídil můj první... To jsem já. No. Jo, Instastory. Instastory. Já jsem chtěl říct, že už jsem jako celkem moderní člověk. No. Takže už jako, že už zvládnu mikrovlnku, vannou konvici a Instastories. Tak už můžeš být. Já jako musím už říct, že... Už jsi dobrý den, youtuber v podstatě. Jsem, no. A po dnešku už vlastně, pokud to nezapomněli nahrávat, tak už jsi podcaster. Podcaster, hustý. Okej.
Tak jo, ale tak my se s váma pro dnešek se rozloučíme, těšíme se na vás 6.3. v O2 Univerzu a teoreticky bychom mohli nahrát ještě něco předtím. A nebo až potom. Dejte se, asi neurvej zase, viď? No. Takže nic. Takže tímto vás zdravíme z našeho nového podcastu PUP. Zdraví vás Petr Ondruš a Ondra Pála. Ahoj. Mějte se, díky.